Obec Hazlov, která leží na hlavní trase z Chebu směrem na Aš, má hlavní dominantu v podobě římskokatolického kostela a přilehlého zámku. Tehdejší vedení obce přikročilo v roce 2008 k řešení problému rozpadajících se ruin. Začalo jednat s památkáři a vyjednalo první příspěvky ve formě dotací od Ministerstva kultury a z financí Karlovarského kraje. Muselo dojít k odkoupení památkově chráněných budov hospody a nejstarší stojící části stavby – konírny. I přes počáteční nechuť současného vedení obce došlo ke shodě a rekonstrukce pokračují další fází. Dušana Šturma z firmy Terkom jsme se zeptali, jaké práce už proběhly a jaké práce probíhají letos. Tak v minulých letech proběhly práce na zastřešení bývalé konírny v Hazlově zámku, kde vlastně jsme zpevňovali korunní římsu a oborové zdivo s pokládkou krovu a střešní krytiny. V další etapě jsme již provedli v minulém roce zpevnění korunní římsy s tím, že v letošním roce se bude provádět pokládka části krovu a části střešní krytiny. Celá stavba by se měla ukončit v příštím roce, kde by mělo dojít ke konečné fázi, tudíž dodělání střešní krytiny, včetně krovu na zbylém objektu zámku v Hazlově. Jak vy jako občana Hazlova vnímáte opravy v této lokalitě? Tak já je velice vítám. Je to z toho důvodu, že obec Hazlov se tímto určitě může zviditelnit, přitáhnout řadu návštěvníků, ať z České republiky, tak ze zahraničí. A zároveň tím zmizí ostuda, kterou vnímají tisíce návštěvníků, kteří navštěvují místní golf. Opravami historického centra může v budoucnosti vzniknout atraktivní lokalita pro místní občany i turisty.